Já s tím augem netrefím ani vodu z loďky. Andre, ukážeš mi prosím ty nejlepší attachmenty na to nový ARko? Nazdar Peabody, to si píš. Řekneme si všechno, co potřebuješ vědět k novému Striker Burst AR. Ještě než začneme s attachmentama, dáme si hodinu angličtiny, protože spousta z vás mi píše do komentářů, že attachmenty se čtou jako attachmenty a není to pravda. Hrajeme americkou hru, která je v angličtině a tudíž se to vyslovuje jako attachmenty. Nevěř svýmu oblíbenému streamerovi, který čte Pleasant Park jako Pleasant Park, a radši si vyzkoušej třeba Google Translator, kde si můžeš ověřit, jak se tohle slovo vyslovuje. Attachments. A teď už k tomu nejdůležitějšímu. Jako první jste si určitě všimli, že AUK v této season nemá first shot accuracy. Kdo ví, nemusím dál rozebírat, ale přece jenom pro ty z vás, kdo neví, co je first shot accuracy, tak je to zmenšení crosshairu na první střelbu. Na první vystřelenou kulku. To znamená, že ten nejdůležitější attachment, který si můžeš nastavit v této season na AUK, neboli Striker Burst Rifle, je nějaká optika. Já osobně nejradši volím Red Eyesight, protože používám AR-ko na midrange, občas i na close range, ale samozřejmě vůbec není nic špatného ani na holooptice a nebo thermal scopeu, záleží na tom game stylu. Další attachment, který rád používám, je zvětšený magazín, to znamená drum mag. Někdo radši používá speed mag na rychlejší přebíjení, já osobně radši volím víc nábojů před rychlejším přebíjením, tím pádem dávám drum mag. Další tady máme underbarrel, já osobně volím nejraději vertical foregrip z toho důvodu, že ti to zlepšuje recoil a má to menší spread. Jako poslední, ale samozřejmě v neposlední řadě, tady máme barrel, já osobně volím muzzle brake opět kvůli tomu, že snižuje recoil. Můžeš si samozřejmě dát i muzzle flash, ale reálně je to úplně k ničemu na AR-ko. Proto já osobně volím underbarrel. Simple as that. Paráda, Andre, jdu to hnedka vyzkoušet. Tak to je bomba! Díky za radu. Hned ti dávám odběr se zvonečkem, aby mi neutekly další top videa. This motherfucker don't miss.